Třetí adventní neděli navštívil Podluží Michal Horáček. V břeclavském hotelu IMOS poobědval s dárci, kteří podpořili jihomoravskou komunitní nadaci. Nebyla to ovšem jeho první návštěva Jižní Moravy, pochází odtud totiž jeho rodina z otcovy strany. A právě jeho rodinné předky mu v létě pomáhali najít členové nadace. Na začátek jejich společného příběhu jsme se zeptali Zlaty Maděřičové. Nevím, kolik roků je to už od povodní, které byly v Polabí. Sledovala jsem zprávy, jak ta ničivá voda tam likviduje domácnosti lidí a přemýšlela jsem, bylo mě jich strašně líto a přemýšlela jsem, jakým způsobem jim pomoct. Ačkoliv Jihomoravská komunitní nadace má působnost Břeclavsko a Hodonínsko, dá se říci, že mě to nemuselo zajímat vůbec, jako mnohé lidi, jenomže já jsem to nevydržela. Věděla jsem, že umím ty nástroje, jak pomáhat a řekla jsem si, že na jedné straně jsem sice ředitelka nadace, ale pak jsem i člověk, žena, která potřebuje pomáhat. Tak jsem začala organizovat tu materiální sbírku a věděla jsem, že pro úspěšnost té materiální sbírku musím mít nějakou konkrétní obec nebo město nebo rodinu, kam ta pomoc půjde, aby to bylo efektivní, protože nelze pomáhat tak obecně na povodně. A přemýšlela jsem, koho znám v té oblasti, a protože Facebook je taky výborný nástroj a já jsem tam sledovala pana Horáčka, jeho aktivity, tak jsem se zeptala jeho, poprosila jsem ho o pomoc touhle formou, aby mi doporučil nějakou obec, která byla zasažena povodní, a on mi nějaké místo doporučil. Dalo by se říct, že takhle by ta pomoc mohla skončit, ale pan Horáček není také lhostejný člověk a po asi týdnu fungování té sbírky se mě zeptal, jak mi to jde. A já jsem mu teda odpověděla, kolik už toho máme nazbíráno, a on, aby nás motivoval, tak řekl, kolik toho vy nazbíráte, tolik já doplním ve financích. Já tenhle model znám, říká se toho matching grant, u nás v Česku to ještě, nebo u nás tady na Břeclavsku to nikdo neumí, mně se to moc zalíbilo, takže my jsme s panem Horáčkem spolu udělali tenhle ten projekt, že my jsme nazbírali materiální sbírku čistící prostředky v hodnotě asi přes 30 tisíc korun a pan Horáček tenkrát doplnil sám, aniž já jsem si o cokoliv říkala, tak přispěl vlastně přes naši nadaci do té obce zasažené povodněmi. Takhle já ho vlastně mám zkušeného, dá se říci, a proto dneska vlastně mu velmi ráda pomáhám v tého kampani. V naší předchozí reportáži jsme vás informovali o benefičním večeru plném tradice, kterého se zúčastnili filantropové z břeclavského okolí, aby podpořili jihomoravskou komunitní nadaci. Titíž hosté přijali také pozvání k nedělnímu obědu. Paní Maděřičová mě nadchla svou činností. Mi se líbí, co dělá ta její nadace, a v podstatě myslím si, že bychom mohli navázat vzájemnou spolupráci i skrze naši nadaci. A jelikož já jsem pracovně hodně vytížená, tak ráda pomůžu najít nějaké finance a společně s paní Maděřičovou je přesunout na nějakou zajímavou činnost. My v Břeclavi podporujeme mnoho tady těch akcí a s paní Maděřičovou jsme začali spolupracovat víceméně až jako po tom setkání, kdy jsme se tak nějak s dcerou domlouvali, která vlastně tady to podporuje vlastně tu akci v Atlantě. Jak jsme již zmiňovali v úvodu, rodinná linie Michala Horáčka z otcovy strany sáhá na Jižní Moravu, konkrétně do Rakvic a Velkých Pavlovic. Já jsem věděl, že tady rod mýho tatínka, ti Horáčkové, žili po staletí. Vypravil jsem se do různých archivů, ale jak nejsem v tom kompetentní jako badatel, tak jsem si uvědomil, že bude mnohem lepší požádat lidi z místa, a oni mě velice laskavě věšli stříže a skutečně jsem to našel. Dokonce pak se našli i živí lidé, kteří tady jsou vzdálenými příbuznými, ale naprosto je to vystupovatelné. A u těch doma najednou byly fotografie třeba mých nějakých pra-pra-pradědečků, ke kterým bych se jindy vůbec nedostal a nedostal bych se k jejím životním příběhům. Všechny účastníky neformálního setkání spojuje zájem o folklor a tradici.
Po letech si cestu k těmto tématům našel opět i Michal Horáček. I díky tomu, že dlouho spolupracuji se zpěvákem Františkem Segradem, který je teda z Valašska, který je úplná studnice těch folklorních písniček a sám to tomu dokonce i přednáší a zpívá teda na mých deskách, tak jsem se o tom dozvěděl mnohem víc. A potom, když jsem přijel sem do kraje, tak mi lidi ukázali, že po tom 90. roce, ačkoliv na nás zautočila celá ta Amerika, všechny ty nové věci, které jsme tady neměli a ty velký lákadla a všechno. A přesto právě v té době se ten folklor, když se vymanil z toho oficiálna, zase znovu rozkvetl. Třeba v Rakvicích, kde žili moji předkové po tolik let, tam mi ukazovali, jak opravdu, kolik péče, no i peněz, ale péče se vynakládá na to, aby se šily kroje, aby mladí lidi zkrátka to vzali za svý a ukazovali mi, jak to skutečně roste přirozeně a krásně. A to je to nejhezčí, když to není nařízený, ale když to roste z nějakého zájmu a z touhy potom vlastně to dědictví provozovat. To okouzlující. A příští rok jdu do Vlčnova, to mě pozval pan starosta Vlčnova, abych přijel do Vlčnova a taky přijedu do Rakvic. Nacházíme se momentálně na takovém setkání filantropů, kteří minulý týden přispěli do dražby Jihomoravské komunitní nadace. Proč je filantropie důležitá právě i pro takovéto komunitní nadace? Já si myslím, že to je vynikající koncept. On je to takový inspirováno takovou americkou tradicí, tak komunitní, protože je to komunitní, ta nadace, že se to odehrává v místě, že se nenatahuje ruka vůči veřejným penězům, to znamená vůči státním nebo krajským, že ty lidi si to mezi sebou vyberou a taky to pěkně zkontrolujou. A to je moc důležitý. Jako máme takové obavy všichni, že některé nadace zkrátka neplní ten účel, který je deklarovaný. Že? A tady si to můžete zkontrolovat přímo na místě. Tady se to stalo, tady vám to ukážou. Tohle se postavilo, tohle se opravilo, se natřelo a to všechno vidíte. Tady tyhle děti začaly studovat, tohle tamhle ten kroužek a podobně. Tyhle děti někam vyjeli. To je nesmírně pozbuzující a já bych si jenom přál, aby tak, jak se to dělá tady, té Jihomoravské komunitní nadaci, aby se to dělalo na mnoha místech naší země mnohem více. Protože my nemůžeme být jenom věčně příjemci jako velkorysosti třeba velkých společností. To taky. Jo? Ale přece jenom, to je něco jako almužna. Když to tady, když se to lidi dělají mezi sebou, to je hezký a určitě to je životaschopný. Nabitý nedělní program Michala Horáčka dále pokračoval autorským čtením v Hodoníně, na které navázal dobročinný koncert v Brně. Ten koncert bude dobročinný, taky bude věnovaný pečovatelům. To jsou lidé, o kterých skoro nevíme. Oni pečují o postižený lidi. Takových pečovatelů u nás 370 tisíc. Je to nesmírný počet a nedostávají od státu prakticky nic, myslím nějakých 8 nebo 9 tisíc, ale nemají nikdy dovolenou, pracují 24 hodin denně, 7 dní v týdnu a já rád tam zajedu. Právě s Lenkou Novou, protože my jsme ještě plní toho, že právě vzniklo album, které vyšlo před měsícem, ta 40. Ona je protagonistkou, napsala si i některé skladby, já jsem to otextoval a dal dohromady. A vůbec, a já vám děkuju, že jste zmínila to album 40, protože bych si přál, aby si to lidi koupili pod stromeček, protože to je prostě dobrá deska.